Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, Marta Kozda z vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnes vás nezdravím z pražského studia, ale z Havlíčkova Brodu ze základní školy při psychiatrické nemocnici. Protože naším tématem bude vzdělávání hospitalizovaných dětí. Jsem ráda, že si o specificích edukace psychicky nemocných dětí mohu povídat s paní magistrou Miroslavou Fickovou, zástupkyní ředitelky základní školy a mateřské školy při zdravotnických zařízeních kraje Vysočina, která je také učitelkou zde při psychiatrické nemocnici. Dobrý den. Dobrý den. A paní magistrou Šárkou Rákosníkovou, která je také učitelkou zde ve škole při psychiatrické nemocnici. Dobrý den. Pojďme se podívat na to, co vůbec je škola při psychiatrické nemocnici. Co si pod tím můžeme představit? Základní škola při psychiatrické nemocnici je zařízení, které poskytuje výchovu a vzdělávání žákům, kteří jsou hospitalizováni na dětském oddělení psychiatrické nemocnice, a to se závažným psychickým onemocněním. Školy při zdravotnických zařízení nebo psychiatrických nemocnicích mohou poskytovat individuální konzultace, a to většinou ve všeobecně vzdělávacích předmětech i žákům středních škol a umístěný v tomto zařízení. To znamená, že středoškoláci zde nejsou hospitalizováni, ale dochází pouze za vámi? Všichni žáci i střední škol jsou hospitalizováni na dětském oddělení. K zařazení vůbec teda žáka do té školy, naší školy, je nutný právě souhlas zákonného zástupce a doporučení ošetřujícího lékaře. Vůbec škola při zdravotnických zařízeních psychiatrické nemocnici má nejméně 10 žáků a ve třídě nejméně 6 žáků a nejvýše 14 žáků. Vždy se vlastně přihlíží k nějakým těm bezpečnostním věcem, ke zdraví. Ve třídách může být vlastně vzděláváno i žáci z více ročníků a prvního i druhého stupně. Hlavním cílem je zajištění povinné školní docházky, to znamená zajištění té kontinuity vzdělávání právě z jejich kmenovou škol, aby právě žáci po návratu vlastně domů do svého prostředí nebyli ještě stresováni tím, že mají zmeškané učivo. Samozřejmě dalším úkolem je překlenout to těžké období, odloučení od rodin, a samozřejmě jedním z nejhlavnějších cílů je se spolu podílet na té léčbě, spolu se zdravotníky, aby se ty žáci co nejrychleji vrátili domů, do svých rodin, do svých kmenových škol. Když se podíváme přímo k vám do školy, říkala jste, že školy obecně při zdravotnických zařízeních mají alespoň 10 žáků, ale vy žáků máte více a máte i více tříd. Jak to je tedy u vás? Kapacita vůbec školy závisí samozřejmě na kapacitě dětského oddělení, což je 34 žáků nebo dětí. Samozřejmě průměrná docházka je asi kolem 30, záleží také na období. Máme k dispozici 4 třídy, malotřídní, kde jsou žáci prvního i druhého stupně a vlastně i více ročníků. Když se podíváme, ve kterém tom ročníku máte nejvíce dětí? Jsou to děti menší na prvním stupni, nebo pak jsou děti starší druhostupňové děti? My máme spíše druhostupňové žáky, protože to souvisí vlastně s těmi diagnózami. U nás škola při psychiatrické nemocnici Havlíčkově Brodě se soustředuje především na poruchy příjmu potravy. Už máte 4 třídy, jestli si pamatuju správně, a i školní klub. Ano. Součástí ještě bych chtěla zmínit, že vlastně naše škola při psychiatrické nemocnici je součástí teda organizace Základní a mateřská škola kraje Vysočina. Základní škola při zdravotnických zařízení je vlastně se zcela liší od běžných škol. A liší se samozřejmě nejenom tím prostředím, kde jsou vlastně, kde je umístěna, ale liší se také složením žáků, liší se vůbec organizací výchovy, liší se samozřejmě vůbec pedagogickým sborem a také tím hlavně přístupem k žákům. Vím, že děti se u vás vzdělávají na základě individuálního vzdělávacího plánu. Každá škola při zdravotnických zařízení musí mít vypracovaný školní vzdělávací program jako běžné školy, ale je samozřejmě upraven podle toho léčebného procesu. Náš vlastně školní vzdělávací program se jmenuje Škola pro všechny a vychází ale z individuálních výukových programů pro jednotlivé žáky podle ŠVP kmenových škol
a to doplněný vlastními projekty. Se zeptám, ta IVPčka zpracovává ta kmenová škola nebo vy tady na místě? Tak ono to není úplně individuální vzdělávací plán jako takový, ale je to výukový plán, o který my právě žádáme kmenové školy. A právě tento plán má být asi na 2 až 3 měsíce pobytu. A je právě o to, aby prostě byla zajištěná ta kontinuita s tím jejich EŠVP, aby vlastně žáci co nejméně zameškali a došlo k tomu nejrychlému navázání a nebyli právě stresováni po návratu vlastně domů z toho, že ještě zameškali. Zmínila jste návrat a dobu péče a vzdělávání u vás. Jak dlouho vůbec děti u vás v nemocnici ve škole zůstávají? Průměrný pobyt vlastně žáku je kolem 2 měsíců. Samozřejmě minimálně asi 6 týdnů, ale je to zase individuální podle vlastně diagnózy zdravotního stavu a může to být i několik měsíců. A když se vrátíme zpátky do vzdělávacího procesu, do jaké míry je výuka ve vaší škole individualizovaná? Samozřejmě to, že každý žák má svůj individuální výukový plán, tak už musíme ke každému vlastně žáku přistupovat individuálně, ale využíváme i třeba skupinové výuky, frontální. A poslední dobou se nám osvědčila takzvaná tandemová výuka, neboli párová, kdy vlastně 2 kvalifikovaní pedagogové se podílejí na přípravě, podílejí se na realizaci a také na zhodnocení té vyučovací hodině. To nám velmi pomáhá už z toho důvodu, že jsme přišli o pozici asistentu pedagoga, a to z legislativních důvodů, protože asistent pedagoga je pouze na podpůrná opatření a to u nás prostě nelze realizovat. Takže tandemová výuka nám pomůže právě k té individualizaci, diferenciaci a že vlastně jeden pedagog se může věnovat žákům, kteří mají vlastně větší úspěchy školní a naopak druhý pedagog se věnuje právě žákům, kteří potřebují zvýšený individuální péči, nemůžou samostatně pracovat a podobně. Když jste zmínila pedagogy, kteří konkrétní pedagogové u vás pracují? Náš pedagogický sbor tvoří 6 pedagogů, z toho je 5 pedagogů nebo učitelů základní školy a 1 vychovatelka školního klubu. Všichni pedagogové musí splňovat předepsanou kvalifikaci, v tomto případě v oboru vlastně speciální pedagogika, po případě aprobace na 1. nebo 2. stupeň. Pedagogové se samozřejmě dále vzdělávají ve svých oborech a pedagogové jsou vlastně často vystaveni tlaku vůbec té situaci nově příchozích dětí a musí korigovat situaci ve třídě, aby předcházeli například nějakým záchvatům nebo sebepoškozování nebo atakům agresím vůči třeba žákům nebo vychovatelům. Takže svým pedagogickým umem taktem právě se snaží předcházet. Je to velmi náročné pro ty pedagogy na psychiku, ale i na přípravu. Pedagogové vlastně musí neustále reagovat také na nové žáky, protože ve třídách se mění neustále žáky, záleží vlastně na délce pobytu, což jsme říkali, že je asi 2 měsíce. Dále jsou žáci vlastně ve třídách s různou diagnózou. Jsou zde žáci, kteří jsou vlastně třeba zaléčení, jsou utlumení. Takže každý vlastně pedagog musí neustále reagovat, odhadnout možnosti a potřeby žáku, což je také velmi náročné. Všichni pedagogové samozřejmě také musí dodržovat třeba mlčenlivost, nesmí vlastně mluvit nikde o žácích a jejich citlivých údajích. Abychom si lépe představili, jak probíhá u vás výchovně vzdělávací proces, mohli byste nám přiblížit běžný den, běžné denní činnosti u vás ve škole, jak to u vás probíhá? Běžný školní den začíná každé ráno v 9 hodin, kdy si pedagog, který vykonává dozor, přebírá žáky od zdravotnického personálu. Žáci potom jsou rozděleni do tříd, kde probíhá výuka podle rozvrhu. Učitelé se střídají také podle rozvrhu. Po 2 hodinách odchází žáci na svačinu, opět v doprovodu zdravotníků a po svačině se vrací zpět do školy.
Jak již bylo řečeno, v každé třídě jsou žáci různých ročníků, ale i pokud máme třeba žáky z jednoho ročníku, tak každý žák díky tomu, že z jiné školy může mít různé učebnice, probírá různé učivo, je na různé úrovni, takže ta práce je opravdu individualizovaná, k každému přistupujeme zvlášť. Snažíme se děti vést k samostatnosti, k aktivitě a opravdu pokud třeba ve třídě je 7 žáků, tak zhruba 6 minut čistého času máme na jednoho žáka v průběhu té hodiny, když bychom propočítali, že hodina trvá 45 minut. Jinak snažíme se probírat žáky všechno učivo. Samozřejmě to učivo je zredukované, protože není v silách vlastně učitele během toho krátkého času se všemi probrat učivo do hloubky. Žáci u nás dostávají i domácí úkoly. Tady bych ráda zdůraznila, že děti mají na vypracování domácího úkolu zhruba 30 minut odpoledne. Úkoly dělají se sestřičkami a ten čas na ty úkoly není moc dlouhý. To znamená, že se v těch domácích úkolech zaměříme hlavně na český jazyk a matematiku, kde se vlastně probírá lineární učivo, tak aby i v dalších ročnících byla zajištěna návaznost. V naukových předmětech, pokud píšeme třeba písemky nebo jsou žáci zkoušeni, tak to vědí dopředu, vědí z jakého přesně učiva, aby nebyli stresováni a mohli se dostatečně připravit, protože opravdu toho času na ty přípravy není tolik. Zmínila jste učebnice. Mě zaujalo, že u vás je sklad učebnic, abyste měli učebnice k dispozici, různé učebnice, ale nějaké doporučení, co by teda sebou k pobytu si děti měly brát, když učebnice tady nějaké máte? Je důležité pro nás, aby vlastně si žáci nosili vlastní učebnice, vlastní pracovní pomůcky, školní, pracovní sešity, abychom vlastně co nejrychleji zajistili tu kontinuitu vzdělání. Samozřejmě pokud žáci přijdou bez nich, tak my jim půjčujeme, proto tady máme rozsáhlý tady sklad učebnic, který neustále doplňujeme. Pojďme se podívat na situaci, než dítě k vám nastoupí. Jaké informace o tom dítěti máte dopředu? Před zařazením každého žáka do výuky informuje nás ošetřující lékař o jeho zdravotním stavu, o jeho zvláštnostech, o jeho chování. Informuje nás také částečně o vlastně jeho prospěchu ve škole, jaký má vztah k vyučujícím a tak dále. A to formou například epikrízy, písemnou formou anebo ústně. To je asi důležité, než vlastně žák přijde do školy, co o něm víme. Pak teprve může být zařazen a probíhá dál spolupráce s těmi zdravotnickými zařízením. Takže ty informace máte od lékařů, ne ze školy? My vlastně, pokud dítě nastoupí do školy, nebo máme souhlas zákonného zástupce a máme doporučení ošetřujícího lékaře, dítě teda zařadíme do třídy a žádáme, pokud máme ten souhlas od těch zákonných zástupců, tak žádáme kmenovou školu o určité informace a dokumentaci o žákovi. Ještě k těm souhlasům, vlastně součástí těch souhlasů jsou tři souhlasy. První souhlas je vůbec se zařazením žáka do školy, druhý souhlas je s tím, že vlastně my můžeme žádat o dokumentaci třeba školní matriky a třetí souhlas je, že my můžeme zase zasílat podklady naše hodnocení vlastně do těch škol. Pokud máme souhlas s tím, že můžeme kontaktovat tu kmenovou školu, tak to tak uděláme. Sociální pracovnice zasílá kmenovým školám dotazník, kde získáváme potřebné údaje o žákovi, to znamená základní údaje škola, podle jakého školního programu se vzdělává, zda má nějaké poruchy učení, samozřejmě zda má individuální vzdělávací plán. Další informace je, jak se chová ve škole, jak se chová ke spolužákům, jaké má zájmy a samozřejmě důležitá i poslední průběžná klasifikace. Co se stane v situaci, kdy ten zákonný zástupce tyto souhlasy nedá? Pokud dá souhlas pouze třeba se zařazením do školy při zdravotnické zařízení nebo při psychiatrii, tak se žák u nás dále vzdělává, ale my mu nemůžeme kontaktovat kmenovou školu a nemůžeme zasílat samozřejmě podklady ke klasifikaci, což je problém pro pak hodnocení těch kmenových škol, které nemají dostatek známek a může dokonce dojít, že žák třeba v pololetí je nehodnocen nebo ke konci roku třeba i neprospěl. Samozřejmě toto už musí vlastně si zařídit zákonní zástupce spolu se svojí kmenovou školou.
Tam mi připadá v úvahu nějaký individuální vzdělávací plán a podobně, pokud je to delší doba než 2 měsíce. Dále samozřejmě stává se, že si žáci, nebo hlavně rodiče nepřejí, aby škola, vůbec kmenová škola, věděli jejich spolužáci, že jsou psychiatrické nemocnici, protože neustále je to určitá stigmatizace a ti žáci se obávají pak toho návratu do svého kolektivu, že můžou být třeba zesměšňovány. Takže to je velký problém. Z toho důvodu právě nechtějí někdy ty informace, aby jsme předávali těm kmenovým školám. Takže může to být apel ale na rodiče, aby opravdu se nebáli a souhlas dali? Určitě si myslím, ale je potřeba opravdu, aby i ti pedagogové v těch kmenových školách tomu přistupovali citlivě, zodpovědně, tomu kolektivu vlastně vysvětlili těm žákům o té diagnoze něco a tak podobně, aby opravdu k tomu nedocházelo. Když probíhá léčba, dítě navštěvuje vaši školu, jakým způsobem, jestli tedy vůbec, probíhá komunikace mezi vámi a právě tou kmenovou školou? Tak určitě teda je první to, že my oslovíme, pokud máme ten souhlas, tak oslovíme ty kmenové školy. Oni nám teda zasílají dotazníky, kde jsou ty potřebné informace o žákovi, jak jsme zmiňovali. Dále je to samozřejmě žádost o plán výuky na dobu 2 až 3 měsíců, který je pro nás velmi důležitý, abychom co nejrychleji zajistili tu kontinuitu vzdělávání s tou kmenovou školou. A samozřejmě dále už probíhá vlastně ta i průběžně mezi třídními učiteli, kde si předávají jednotlivé informace. Ta komunikace probíhá většinou telefonicky s třídními učiteli nebo elektronickou poštou, kdy nám vlastně třídní učitelé zasílají různé materiály, můžou to být prezentace, různé testy, které zde třeba tady žáci vypracují a my je skenujeme zase dále. V poslední době také spolupracujeme ve formě například online hodin, jako distanční výuka, především u těch předmětů, kteří zde nejsou vyučováni, například jazyky jako je španělský nebo francouzský, takže můžeme zajistit právě i třeba distanční výuku mezi kmenovou školou a nebo zase formou elektronické pošty zase předávání a komunikace mezi třídními učiteli i tím žákem samotným. Ale je to pouze individuální, protože naši žáci tady z léčených důvodů nemají přístup k internetu. Ale my jim jako škola toto umožňujeme, ale pouze v individuálních případech a pod dohledem. Když se blíží vysvědčení poletní, závěrečné, vydáváte vašim žákům vysvědčení? Základní školy při zdravotnických zařízení nevydávají vysvědčení, zasílají pouze podklady. I v tom případě, kdy vlastně je zde žák půl roku nebo celý rok, tak my pouze zasíláme podklady a kmenová škola toto vysvědčení vydává. Takže ke konci vlastně pololetí 1. i 2. právě zasíláme podklady právě ke klasifikaci, aby měli dostatečné množství známek kmenové školy k vydání vysvědčení. A děje se to? Přebírají vaše hodnocení? To je otázka. Samozřejmě z těch předmětů, které jsou zde u nás vyučovány, by měly být toto hodnocení pro základní školy kmenové závazné. Ale myslím si, že se to většinou nebo často tak neděje, což je smutné. Bychom chtěli právě apelovat na tyto školy, aby to uznávali, aby žáky vlastně nenutili hned po příchodu a nepřeskušovali je z učiva, které je zde vlastně vyučováno, aby jim dali vlastně nějakou podporu dostat těch času toho sebevzdělávání a doplňování učiva. Samozřejmě jsou zde předměty, kde se nevyučují u nás. Z těch předmětů je samozřejmě musí vlastně přeskoušet, ale dát jim dostatečnou podporu, dostatek času formou třeba doučování, procvičování, aby to učivo zvládli. Protože jak víme, tak žáci mají velkou obavu právě z návratu k svých kmenových škol. A to nejenom z návratu do toho kolektivu, jak jsme už zmiňovali, ale i z toho, že to vlastně učivo nezvládnou a že budou stresováni tím, že je budou zkoušet. Bojí se také samozřejmě i návratu často do své rodiny. Ale co se týče té školy, tak bych apelovala právě na té školy, aby uznávali naše hodnocení, pokud je to možné, dali dostatek prostoru času k doplnění toho učiva u těch předmětů, které zde nejsou vyučovány. Vy jste zmiňovala úzkou spolupráci s ošetřujícími lékaři.
A v průběhu léčby, jak konkrétně ta vaše spolupráce vypadá? Spolupráce, protože tady máme těsný vztah, jsme vlastně vůbec součástí vlastně toho zdravotnického zařízení, takže ta spolupráce je každodenní. Zdravotnický personál nám předává žáky, říká nám aktuální informace o žácích, my jim předáváme třeba přípravy, domácí úkoly, které každý den zde žáci také vypracovávají a samozřejmě také hodnocení bodové, které vlastně od nás zdravotníci vyžadují. Každý 14 dní máme pedagogické porady společně se zdravotníky, kde si předáváme opět informace. Těchto porad se účastní primář dětské oddělení, účastní se psychologové, ošetřující lékaři, sociální pracovnice a staniční sestra. A my jim jako pedagogové předáváme právě informace a zprávu o chování a vůbec prospěchu žáků ve škole. A oni nám zase říkají, jak jejich aktuální stav zdravotní má vliv třeba na výuku. Předáváme si informace o tom, kdy vlastně nastoupí noví žáci, kdy budou propuštěni a podobně. Co si můžeme představit pod zmiňovaným bodovým hodnocením? Bodové hodnocení je systém nastavený zdravotníky, kdy každý den hodnotíme děti za to, jak se ve škole chovají, jak přistupují k vyučování, jakým způsobem se zapojují, jak jsou aktivní nebo naopak pasivní. Bodový systém zahrnuje body od -2 do +2, přičemž mínusové body jsou body za nějaké závažné výchovné problémy, za přestupky v chování. A plusové body se dávají za aktivitu. Pokud žák dostane třeba 0, tak je to případ, že není aktivní, ale příliš ještě nezlobí, tak takový střed. Takže to je bodové hodnocení. Když dostanu 2 body, co jsem udělala dobrého, že jsem ty 2 body dostala? Všechno jste udělala dobře. A když dostanu -2? Tak to už jsou vážné výchovné přestupky, kdy žáci potom mohou být odvedeni i na oddělení, kde se tyto přestupky potom řeší se zdravotnickým personálem, kde o nějaké hrubé odmítání nebo vulgární výrazy nebo napadání spolužáků, ničení třeba zařízení školy a podobně. V takovém případě jsou to -2 body a odvedení žáka na oddělení. Dítě získá od vás nějaké bodové hodnocení. A co teda pro ty zdravotníky znamená, že máte nějaké ty body? Tak pokud jsou to samozřejmě kladné body, tak určitě to přispívá k tomu, že žáci jsou na komunitách a vizitách vlastně chváleni za školu. To přispívá k tomu, že je ten proces uzdravování na dobré cestě a že vlastně je to i motivační k tomu, že dítě pak vlastně bude i třeba brzo propuštěné a podobně. Pokud jde k nějaký negativním hodnocení, což se může stát i třeba v průběhu našeho vyučování, kdy dokonce musíme i zavolat zdravotníky, aby si pro toho žáka přišli, tak v tomto případě my samozřejmě musíme udělat zápis a pracuje pak s nimi psychologi na to, proč se to stalo. Vlastně rozebírají tu situaci, z jakého důvodu a to už je opravdu práce psychologů a ošetřujících lékařů. Když jsme se bavili o obavách propouštěných dětí z návratu do své kmenové školy, může kmenová škola a se tomu nějak postavit, aby to přijetí, to opětovné přijetí dítěte bylo bez nějakých velkých problémů? Tak už jsme teda zmiňovali, že učitel by měl podporu tomu žákovi dát. Nejenom tu psychickou, ale samozřejmě i tou formou třeba toho doučování, formou nějakého procvičování, samozřejmě připravit tu třídu na to, že žák vlastně jde z psychiatrické nemocnice, co to znamená. Říct to těm ostatním dětem, myslím si, že je to na místě. Protože není to žádná ostuda v dnešní době a žáci by to měli pochopit. A právě bojovat proti té stigmatizaci i tím, že vlastně s nimi mluvit a hovořit, co to znamená a podobně. Může i třeba komunikovat tento problém, tuto situaci s rodičem dítěte? Mohou oni nějakým způsobem tomu přispět? Samozřejmě. Rodiče jsou velmi důležitý právě při tom návratu a je důležité, aby vlastně ten třídní učitel právě konzultoval s tou rodinou, aby měl právě i souhlas k tomu, aby mohl vlastně o tom, odkud se žák vlastně vrátil, promluvit i s těmi dětmi, což je velmi důležité. A proto právě ta spolupráce vzájemná rodiče, učitele a třeba i ošetřujícího lékaře, pedopsychiatra, terapeuta je velmi důležitá k tomu, aby došlo právě k tomu uzdravení nebo ke zmírnění tohoto onemocnění.
Děkuji paní magistře Miroslavě Fickové a paní magistře Šárce Rákosníkové za sdílení svých zkušeností z praxe ze základní školy při psychiatrické nemocnici, ale protože jsem všechny své otázky nevyčerpala, setkáme se ještě nad tímto tématem v druhém díle pokračování našeho podcastu. Vážení posluchači, nejen tento díl, ale i další díly podcastu a mnoho dalšího naleznete na našem Facebooku. Přeji příjemné dny a budu se těšit u dalšího dílu naslyšenou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.